Tak, tady šnek číslo 9, Opel Ascona 400 Group 4, rok 1982, no. Ještě 8 let a narodím se. Čekáš hrozně dlouho, nebo jezdíš něco jiného, nenavazuje to. No, ono to je tím, že to ještě nemá žádnou licenci ani, že jo. Takže nemá takový výběr, že jo. Kdyby měl nějakou jako lepší licenci, tak tam třeba potom i RXK, tak docela pěkně navazují na sebe ten Dčkovej s tím úplně začátečnickým, že jo, ty lightka. Protože jeden se jede ve čtvrt a jeden se jede ve tři čtvrtě snad a mezi tím prostě odjedeš jeden, pak čekáš třeba, já nevím, do 10 minut max, tak tam nějak jako vychází snad a rovnou jedeš ten další, že jo. Co jedeme vlastně za povrch? Tarmac, okej. Okay. Iversdorf, no. Ale sranda. Daleko mi přijde. Drž. Good. Poses good. No tak jo. Jdeme do toho. Ninima, ahoj, ahoj. Přišel si akurát včas, akurát startuju první resetu. 3, 2, 1, jeď. Pravá 1, 60. Jo, ručka funguje. Levý vracák, neřeš. První zatáčka už mám rozbíjí sklo, jo. Je to možný? Tak si jsem myslel, že mě trefí. Že normálně skončím tady. Kopeček, levá 6, do, přes horizont, 50, levá 4, 60. Na chvilku bude vaříme, já to stejně nedojedu. Váže přes horizont, vaříme. Pravá 2, zůří, dobře no, levá tak 4, krátka, lek jedna ryb. 80. Levá 2, pravá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, 80. Asi neuchladím těch 7 kiláků, co? Pravá 3, levá 5, kopeček, 100, pravá 4, utáhne do přes horizont, poloviční, 60. Ano, to se velmi, 4, velmi povedlo toto, stáre, máš pravdu. Opatrně. Pravá 1, neřeš, pravá 3, rozšíří, 70. Bacha, pravá 4, levá 1, neřeš, 30. Týden čekají na tohle. Přes horizont, do, pravá 4, levá 3, neřeš, 70. Jsem dlouho nejel, no, nemám to v ruce. Přes horizont, rovně, levá 5, pravá 5. Krátká, pravá 3, 60, pravá 2, krátká, pravá 3, levá 3, váže přes horizont, klouže, 70, bacha, pravá 3, dlouhá, utáhne, do, pravá 2, neřeš, levá 5. Víš, tady je to do kopce ještě. Pravá 6. Přes horizont, zajď ke kraji, podrž escape a ono ti dá nový auto, no. Tady jsme v jiný hře už, bohužel. Levá 3. Ne, že by se mi to nehodilo, jako jo. Pravá 4, utáhne. Levá 3. No nic, no, tak pojedu na výlet, pravá no, zase. Pravá 4, 40. Iversdorf asi nekončí z kopce, co? Pravá 5, do, přes horizont, pravá 2, 120. A třeba ta Ascona něco vydrží. Pravá 4, přes horizont, zúží, díra. Levá 3, řízni, přes horizont, pravá 4, řízni, levá 4.
Pravá 3, Nezeš, 60. Jo, jasně, Power Stage vyhraju, úplně s přehledem určitě. Bacha, levý vracák, řízni. Levá 4. Pravá 4. Levá 2, otevře, utáhne. Tebe, já jsem měl to, šneka jenom jako podívat se, víš co, po krajině a tak. 140. Jako to historický auto prostě vyvětrat. Přes horizont, levá 6, pravá 4, utáhne, levá 6. Bacha, no za chvíli dechne stejně. Levá 1, neřeš, pravá 2. Klikaté, 70. Levá 1, utáhne. Přes horizont. Tady se ani nedá jet bez toho, že by člověk jako řadil a tak. Nesou samý jedničky a tohleto. Brzda. Přes horizont. Jo. Levá 4. Hodně utáhne. Jo. Pravá 2. Levá 6. 200. Radši nejezděte to Volvo, no to Volvo to je hrozný Titanic, jako jestli tohle to je Titanic, tak to Volvo je, nevím co, jako jo. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Nevyznám se v lodích, ale přes horizont, jsem viděl jenom ty ukázky a stačilo mi. Ale co se děje? Krátká, pravá 4, bacha, krátká, pravá 3, do, pravá 2, neřeš, levá 5, 60. Levá 2. Pravá 2, dlouhá, dokola. Levá 2, neřeš. Pravá 5. Levá 3, neřeš, poloviční. Levá 3, přes horizont, 140. Já jsem dva válce ztratil někde, víš. Skok, 180. Bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 1. Tohle je pěkně debilní zatáčka, když jíriš. Ostro. Pravá. Ale výletním jedna, tempem přízi. Úplně na pohodu. Most, 40. Velký skok. Pojď. Pravá 1, řízni. Asi nevyjde, co? Přes horizont. To kopečka, ale ještě. Levá 2, řízni, 80. Pojď, to se rozjede a to překonáme, hele. Tam je určitě nějaký kopec, že jo, na konci. A to cítím. Pravá 3, řízni. Levá 3, utáhne, 200. To prdel. Proč? Proč? Proč tu musí být kopec? No, tak to byl velice, velice úspěšný první leg. Všechny zatáčky na 5 bez brzdy, no. Zkušenosti, víš co. Já jsem stejně nechtěl jet ty asfaltky, nebaví asfaltky, jsem chtěl skočit rovnou to, tady na šutolinu místce. Na drobku čau, hele, přede mnou jsou asi úplně všichni, mám takový pocit teď. Pokud si to nerozbil dřív jak v první zatáčce, tak seš tady v tom šnekovi přede mnou. Jediný, kdo by mohl být za mnou, je ten, kdo vůbec neodstartoval. Tři, dva, jedna, jeď. Ježiš, tam je taky šumburk, jo. On teď bude všude, co? Krátká, levá 4, přes horizont, krátká, pravá 5, stop.
Pravá 5, 180. Pravá 3, 120. Bacha, velký skok do levá 2, zúží. Pravá 5, 160. Levá 4, nezeš, zúží. Pravá 4, přijízdí. Valdej nad spekem bude moc. Levá 5, 50. Pravá 3, utáhne poloviční, zúží, 60. Bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Pravá jako on ten Schumburg jako je pěkný, ale... Levá 3, nezeš, ale je těžký, no. 60. Bacha, pravá 4, přes horizont, pravá 2. Levá 4, utáhne, 60. Levá 3, utáhne, těžká, zúží, do pravá 2, nezeš, 70. Pravá 4, přes horizont, pravá 3. Velko, ale je to pravda, věď, já jsem to rozsykal hned na začátku. Levá 5, 100. Drž se vpravo, skok, neřeš, 200. Brzda, velký skok, do pravá 2, neřeš, 100. Levá 2, kope, 250. Levá 6, 60. Pravá 4, kope. Levá 3, neřeš, utáhne, zúží, 120. Pravá 2, utáhne, velké hrboli. Levá 6, dlouhá. Levá 3, utáhne, 50. Pravá 3, 70. Bacha. Krátká, pravá 5, levá 2, neřeš, možná, 60. Přes horizont, do pravá 5, dlouhá, utáhne. Levá 6, 120. Levá 3, dlouhá, utáhne, zúží, horizont. Pravá 2. No, hold. Útok na rad stára na Šnejkovi zase nevyjde, no. Za cílem, dobrý. Musím se soustředit na tu power stage, abych mu tam aspoň ten bodík nějaký sebral. Update hry a cheaty nefunkční, no. To tak prostě je. Ale nebojte, já to vychytám. A do příštího streamu to bude úplně zase jako to bývalo. No, tohle už sice vypadá líp, ale je mi to asi úplně k ničemu, no. Protože koukám, Ferun to vyklopil asi v té dvojice už. Chudák za mnou. Nechtěl bych. Norland Sprintem, to neznám vůbec, ty brďo. Nebo aspoň takhle podle názvu mi to nic neříká. Bez pádu serverů tentokrát. To něco se stalo? Spadlo to? Nebo co? Jo, už budu čím. Jo, takhle už. Už chápu, už jsem doma. 3, 2, 1, jeď. Levá 4, pravá 4, 50, pravá 5, 150, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, levá 3, zúží, kope, pravá 6, drž se uprostřed, přes horizont, 100, pravá 3,
Levá 4, 30. Pravá 4, 80. Levá 3, zúží, kope, 120. Je kámen. To musíš ale hlásit. Já tam nevidím za ten horizont. Děkuji, čau čau. Akurát přesně si přišel, no zrovna jsem tě pomlouval. Bacha, pravá 5, zúží, do, levá 2, kope, pravá 5, přes horizont, 120. Drž se uprostřed, přes horizont, 180. Ale jinak úvodní komedii si už promeškal, hele asi. Pravá 5, 100. Bacha, levá 2, do, levá 4, 80. Kudy se tu jede? Pravá 6, levá 5. Pravá 2. Pravá 2, rozšíří 100. Levý vracák rozšíří 350. Bacha, levá 6. Já do, zase hlava jo, tak to radši asi odpočiň, no. To asi VR-ko nebude úplně ono. Levá 3, do, levá 4, 40. Levá 4, dlouhá. Tak aspoň nebude mít teda stát dneska dilema, koho sledovat. Drž se uprostřed, přes horizont, 60. Pravá mírná, přes horizont, 60. Pravá 4. Do, levá 5, zúží, 30. Levá 6, 100. Bacha, levá 6, přes horizont, 50. Levá 3, zúží, neřeš, do, pravá 3, 50. Drž se uprostřed, přes horizont, 30, pravá 5. Pravá mírná, přes horizont, ne, co jsi to napsal? Ještě já to nebudu. On to Jack neví, ale vysvětle tomu to. Cíl, dáme to ještě jednou. Ne, děkuji, já jsem to totiž zabil ve druhý zatáčce. Já jsem to jako přizabil v první a ve druhý jsem to zabil úplně. První zatáčka mi praskla sklo, do druhé zatáčky jsem si oddělal motor a pak už jsem to jen tak jako dojel a uvařil, no. Takže velmi, velmi povedený začátek. Teď už jenom vlastně jen tak jako trénuju na to, abych zajel tu poslední RZ-tu, že jo, dobře. Abych v té power stage uzmul nějaký vodík třeba. Jdu na safety rating, ano. Bezpečnost především. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 140. Pravá 4. Pravá 4. Pravá mírná, 160. Brzda, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 350.
bacha, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 5, dlouhá, zúží. Levá 5. Brzda, levá 5, neřeš, utáhne 4, 160. Přes horizont, drž se uprostřed, brzda, levá 4, dlouhá. Do, pravá 4, dlouhá. Do, levá 4, utáhne 3. Do, ostrá brzda, pravá 3. Do, pravá 4, utáhne. Brzda, levá 4, utáhne 3, 250. Teplav. Jsme na moři nebo co? Levá 4, dlouhá, do. Pravá 5, hodně krátká, 140. Levá 6. Pravá 4, neřeš, do. Levá mírná. Přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, do, levá 3, váže, pravá 3. Levá mírná, přes horizont. Pravá 6. Přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, levá 3, dlouhá, 120. Pravá 4, neřeš, dlouhá. Levá 5. Bacha, levá 3, dlouhá. Pravá 5, 100. Levá mírná, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 4, zúží, 200. Pravá 4, klame, do, brzda, levá 3, neřeš, 100. Oh. Levá 3, dlouhá, neřeš. Tohle bych GTčkovým rýmem asi nezachránil. Levá mírná, drž se vlevo, 160. Bacha, pravá 3, hodně krátká, levá mírná. Bacha, pravá mírná, do, ostrá brzda, pravá 2, do. Levá mírná, utáhne, do, levá 5, utáhne 4. Levá 5, za, plnej, 120. Most, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, 400. A kolik to dá? 74 jenom, jo. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Jsem tam měl dát nějakou lepší převodovku. Nemá to 6, kolik? Kope, pravá 6. Trošku nuda na té rovince. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 6, do, ostrá brzda, levá 3, do, pravá 6. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 5, bacha, do, levá 4, plnej, do cíle, 160. Pravá 5, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá mírná. Levá 5. Cíl, dáme to ještě jednou.
To nejde do cíle, no, to bych asi nedopadl dobře. Ale jako to, jako hledalo mi to tam jako chvilku, že bych to napálil, ale pak jako jsem si řekl ne. To by nedopadlo dobře. No, 13. místo jako není špatný, no, škoda. Škoda, že jsem to tam vysypal, no, ten začátek. Ale už jsou tady tři lidi, co to vysypali víc než já, jo. Hele. Takže dobrý, dobrý, to je jako, to beru. Minima, hele, minima je 23 vteřin tady přede mnou. Jdu si pro tebe. Vyskupice, ty brďone. Jo, počkej, ne, já jsem si to splecnič. Teď je dobrý ještě. Takže zase asfalt, jo. Pomalu, ale jistě stoupáme. Přesně tak. I náraz do ledovce nás nemůže zastavit. Ale je to nějaká mlha. Tři, dva, jedna, Teď nevím, jak mám ječeček. otočený volant. Pravá čtyři, levá jedna, klouže. Pravá tři, řízni. Levá tři, utáhne jedna, poloviční, 150. Pravá tři, otevírá. Přes horizont, 180. Pravá čtyři, utáhne, uvnitř pozor. Levá pět, 80. Opatrně. Levá jedna, poloviční, 250. Bacha. Levá dva, řízni, pravá dva, dlouhá, otevře, utáhne, 300. Pravá dva, levá dva, řízni. Levá pět, utáhne, poloviční, 180. No, Matis totiž je UFO, no. Pravá šest, dlouhá, utáhne. Levá šest, 200. Sice bude tvrdit, že ne, ale jede jak blázen. Přes horizont. Levá pět, dlouhá, utáhne. Pravá pět. Bacha. Pravá šest, 80. Retardér zprava, 400. Šest, bacha, levá dva, klame, pravá čtyři, pravá dva, otevře, utáhne, do, levá tři, otevře, utáhne, levá pět, 250, přes horizont, levá šest, dlouhá, 120, Levá šest, bacha, levá šest, 80, pravá čtyři, poloviční, kope, 160. Opatrně, pravá tři, skok, levá šest. Utáhne čtyři, 100. Levá pět, pravá šest, drž se uprostřed. Pravá mírná. Přes horizont, 150, bacha, klouže,
pravá 3, utáhne, levá 2, řízni, 180. Bacha, levá 2, řízni, 200. Levá 4, 200. Bacha, levá 2, linie, 160. Opatrně, pravá 1, poloviční, neřeš, 40. Pravá 3, krátká, levá 4, levá 1, řízni, 140. Levá 6, 200. Krátká, pravá 3, řízni, přes horizont, 70. Levá 4, dlouhá, 250. Pravá 4, za cílem, dobrý. Jo, Maty, jste... Bridget, co jste to tam to vytvořili? 1, 2, 3, 4... Zase někdo zbláznil. Vyberete tolik těch bodů, sakra. To nestíhám sledovat. Abych to vypil celý, ty vole. 10krát, jo? No tak to bude tak akorát na tohle. Jo, to je Radstar, Mormesil, Dofík. A už mi tady ujel ten seznam. Martin. Martin po druhý, zase Radstar, Ninima. Ano, pro Jacka, pro Falka, jasně. Takže to bude jako drinking stream, nebo jak si to představujete tohle? No nic, to budu muset vypít celý a doplnit si, no. A dám to takhle jako to, jo, to byl jakože jeden. Skoči pro bažanta. Druhý log. Hele, ten, no a zajímavý, ty jsi nevyhrál. To se pak přehoupne dopis stream. Falko, ty jsi vůl. Doufám ne, jako to bych fakt jako nerad. Za to jsou bany potom, to nemůžeš. Ne, do fíku, na to jsou kategorie někde jinde, ale... Když je pravda, že Twitch se tomu občas taky jako přiblížil, no, s některýma těma jejich věcma. Oblečený, neoblečený, bazénky a tak, že jo. Čtvrtý. No já tyhle ty bazenky radši ani nechci tam jako, ono to tam občas někde vyskočí, ale to je hrozně hloupý. Nebo nepřijde, ono to je hrozně hloupý, no ale někomu to vydělává, tak jako asi chápu, proč to někdo dělá, že jo. Ale úplně to podle mě jako nepatří na Twitch teda, no. Pět. Čes. Jednou za pár měsíců kouknu, až je tam nějaká silikonová kráva, no, tak jak jinak, že jo, jako kdo jiný by to měl dělat, že jo, tohle. Jak
jakoby, mi to asi jedno, jo, jestli někomu stojí za to posílat tam někomu peníze za to, že se tam koupil bazenku, okej. Okay. To vydělává, že jo. Nechodí si pravidelně lízat ouška. Ouška jsou jako taky extrémno. Nevím co jako, jak to okomentovat. Jseš taky streamer, jsou tvoje kolegy. To bych úplně netvrdil, jako jo. To bych úplně netvrdil. Stream neobbyho, no to je taky asi docela extrémní. Teda jako já stream neobbyho znám fakt jenom tý aféry, že se tam posral, takže jako nevím jako moc co tam ten člověk normálně dělá, ale tohle je jako vlastně jediný, kvůli čemu toho člověka znám, no. Ale zatím jako nemám v plánu jako tady po závodě třeba dělat nějaký jako fekální stream, jo, takže moc se netěšte. Já jsem zapomněl počítat, no, ale... Stejně to musím vypít celý, takže... Snad z toho nebude jako... pochcaný křeslo, no. Budu muset doplnit hopsinkovou šťávu potom. Dobrý, hotovo. Není co pít. Nic. Všechno hotovo. Vyřešeno. A jedeme dál. Ať tady nepijeme do půlnoci. Drobku nemám ještě nemám nalitou novou, hele, odjedu toho, pak si naleju. 3, 2, 1, a pak vám to zakážu, protože jinak prasknu. Pravá 4, minus, řízí, levá 5. Pravá 6, stop. Levá 4, zúží, klouže, most, 180. Pravá 4, zúží, most, levá 6, 70. To bude zase nějaká cooking show tohle. Pravá 3, řízí, levá 1, řízí, pravá 4, převodovka. Řadit už nemusím. Pravá 6, 50, levá 5, do, pravá 1, řízí, levá 2, řízí, 100. Nebo, že by to chytlo. Pravá 4, řízí, 60. To mi jenom zdálo. Levá 5, utáhne 2, pravá 6, levá 3, řízí, stop,
Jo, tak děkuju chatu, že to, že máte starost o můj pitný režim. Já si toho samozřejmě vážím, já občas třeba zapomínám takhle. Takže jsem rád, že jste si na to, vzpomněli a vlastně mi doplnili tekutiny za celý můj den. Levá 4, řízí. Drž se vlevo, opatrně. Retarder zleva, přes horizont, 100. By to chtělo ještě nějaký tekutiny na zlepšení výkonu. Pravá 4, ale žádný takový tady bohužel po ruce nemám. Levá 5, dlouhá. Pravá 4, utáhne přes horizont, levá 3, mínus, řízí, 250. Ale tohle možná i dojedu, ještě neříkal, že vaříme, takže to je super. Pravá 6, levá 5, 200. Opatrně, levá 2, zúží, pravá 3, utáhne, poloviční, 80. Pravá 4, dlouhá, otevírá, 100. Levá 6, pravá 5, krátká, levá 3, zúží, most, 80. Levý vracák, řízí, levá mírná. Pravá 1, řízí, 140. Levá 1, řízí. Pravá 5, 60. Pravá 4, zúží, klouže. Levá 5. Pravá 4, 100. Přes horizont, 140. Pravá 6, 250. Opatrně, levá 2, řízí, pravá 2, řízí. Levá 1, pravá 1, 80. Levá 3, utáhne na most, pravá 5. Cíl. No, je to v cíli. Takže tak, jako, že jsem to neuvařil. A že by to byl nějaký výkon, na který bych byl úplně hrdý, to teda jako říct nemůžu. Tohle je ta rychlá Polska, ne? Tam se poletí. No, bacha na stromy, no. To může být problém. Uznávám, že jo. 3, 2, 1, jeď, 60. Levá 5, 120. Levá 4, neřeš, 100. Pravá
4 do pravá 6, utáhne 140. Levá mírná, utáhne 50, pravá 5, 100, pravá 6, drž se vpravo, levá 5, neřeš, 140, levá mírná, 200, levá mírná, 70, pravá 6, přes horizont, 50, levá 4, neřeš, 60, pravá 5, utáhne, 60, pravá 6, utáhne, neřeš, dlouhá, 70, levý vracák, 50, levá mírná, 60, pravý vracák, neřeš, 70, lety. Antika, levá 2, utáhne, pravá mírná, 40, levá 6, 50, pravá 3, neřeš, zúží, levý vracák, neřeš, 80. Člověk krásně ohnul, ale nemůže prostě. Pravá mírná, 50, levá 6, 50, pravá 6, neřeš, dlouhá, 50, levá 4, neřeš, do pravá 3, utáhne, neřeš, 100. Pravá 4, neřeš, 40, levá mírná, 70, levý vracák, 100. Pravý vracák, neřeš, 30, levá 4, dlouhá, 40. Pravý vracák, neřeš, pravá 6, 50. Levá 6, 50, levý vracák, zúží, pravá 3, 40, pravá 5, 40, levá 4, neřeš, 40, pravá 3, zúží, 60, levá 2, neřeš, pravá 3, zúží, 160, levá 3, utáhne, neřeš, do pravá 5. Jaj. Levá 6, dlouhá, 30. Pravá 4, 180. Levá 2, utáhne, neřeš, 120. Pravá mírná, 100. Most, do pravá 4, 350. Au. Pravý vracák, neřeš, 40. Levá 5, 80. Levý vracák, 120. Pravá 3, neřeš, 60. Pravá 3, do most. Levá 2, utáhne, neřeš, do pravý vracák, neřeš, 30. Levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, neřeš, 40. Levá 3, utáhne, neřeš, zúží. Pravá 2, 70. Levá mírná, pravá mírná, 100. Levá mírná, do pravá mírná, 50, levá 6, 120, levá 5, 70, levá 3, 50, levá 5, 60, pravá 4, neřeš, za cílem, dobrý. Jo, jsem předrat starém, o vteřinu. I kdyby nic jiného, tak za tohle to stálo. Jak si přeješ, Falko? Jak si přeješ? Je to tvoje.
8. místo. Před Radstarem, o vteřinu před Radstarem, jo. Tady v té staré kraxni, která je jeho specialita, jo. Ale Ninimu jsem porazil. Už je za mnou. Už jsou za mnou 4 lidi, to je neskutečný, jak stoupám nahoru. No, tak teď. Pak vám to tam zapnu, tak si dáme jednu emotikonovou herzetu. Tak přeju krásnou zábavu. 7,95 km s emotikonama. 3, 2, 1, jeď. Chci vidět nějakou party. Kope 40, pravá 6, dlouhá. Kope 70, pravá 5, horizont, levá 4, utáhne. Kope 70. Pravá 2, levá 2, plus 40. Zrazil to ptáka, ne? Levá 4, dlouhá, 100. No to nebyl vrabec. Pravá 5. Levá 3. Drž se vlevo, jo, přes horizont. Levá 4, z kopce, těžká, kope. Pravá 4. Levá 3, utáhne, plus, řízní, pravá 2, utáhne. Pravá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 2, levá 2, 70. Krátká, levá 5. Krátká, levá 3, pravá 2, plus, 40. Horizont, pravá 3, zúží, 40, levá 6, kope. No teda tady kope. Na tom povrchu je to opravdu loď. Pravá 3, neřeš, utáhne. Je mě pohoupy na vlnách levá tady. Levá 3, pravá 4, utáhne, 40, velké hrboly. Levá 3, dlouhá, dokola, 100. Pravá 3, utáhne 2, 80. Pravá 6, přes horizont, dlouhá, levá 3, otevře, utáhne, 80, krátká, levá 4, brzda, pravá 2, 100, bacha, velké hrboly, drž se vpravo, levá 3, utáhne, 40, pravá 4, otevírá, 60, pravý vracák, levá 5, 50. Jezdíš s tím jak moje stará, převodovku máš v háji. Takový ťukaneček jenom. Hele, ono se to rozjelo. No jo, jenže. Jenže to neřadí. Já se z toho nedostanu. Počkej, dostanu. A teď už nenastartuju znovu, ne? Jo, hele, jdem. Levá 3, utáhne, jako rozpojdu na jedničku teďko, 120. No. Krátká, dokola, pravá 1, 80. Dřív podvařím, než jdu do cíle, sakra. Krátká, levá 2, 180. Pravá 2, 60. No tak, pojď. Já vím, že tam chceš tu dvojku dát. Levá 4, zúží, kope. Máš na to. Jedna, levá 3, 80. Musíš se jenom soustředit na tu myšlenku. Všechno je to v hlavě, teda chci říct v motoru. Pravý vracák. Krátká, jenom si přivěruj si tu myšlenku, 60, že chceš zařadit dvojku. Levo, horizont. Teď. Pravá 4, utáhne 2, 40. No, spojka dvojka. Čup. Dlouhá, levá 3, utáhne, no tak, dokola, 70. Věř tomu.
6. Já ti taky věřím. 60. Nejkrásnější auto, se kterým jsem kdy jel. Dokola, levá 1, 200. Tak to zkus. Přece nepojedeme celou RZ na jedničku. Pravá 2, 70. Ne, kde pak? Levá 3, vaříme, 70, 70. Jsem čekal. Je to Němec. Pravá 2, nemá pravá, žádnou víru. Otevírá, 80. Křižovatka, pravá 2, řízni, 80. Levá 6, 500. Musíme trochu pochladit tady. Z kopečka. Zase výletní tempo. A vidíme krásné hory, lesy. Australská krajina. To víc si přát, než takovouhle pohodu. 60. Pravá 3. Pravá 2. Poloviční, levá 4. Pravá 6, 30. Dlouhá, horizont, drž se uprostřed, 250. Bacha. Levá 6. Do. Levá 3, utáhne, do. Pravá 2, utáhne, 50. Tohle pravá 2. Levá 6, 70. A už to bude, hele, ještě kousek. Pravá 4, utáhne, 70. Levá 2. Pravá 6, 100. Pravá 4, 120. Není to krásný takhle v neděli si vyjet na výlet. Levá 5, utáhne přes horizont do cíle. Doporučuji všem. Cíl. Hele, Valdu. Šloufu jsem porazil, ty prďo. Výletním tempem, úplně na pohodu. Dokonce i na PB to stačilo. Fakt jo. Jsem teď nekoukal, ale možná to bude tím, že jsem třeba tu trati jako ještě nejel. Zesměšnil jsem Valdu na neutra. To bylo jediným cílem toho, že jsem to vůbec rozjížděl, že jo. Jinak bych to vůbec nezapínal. To má za to, jakou tam sestavil skladbu těch RZ to na ten třetí round, jo. Pepo, čau, hele. Ještě tři RZky, tak to je v pohodě. Ono si o moc nepřišel. 3, 2, 1, jsem toho stejně moc nezávodil, to je jenom takový výletík dneska v podstatě. Pravá 6. Dlouhá, utáhne 4, 100. Pravá 6, dlouhá, přes horizont. Ne, hej, Valda nikdy nedává 100. Něco zákeřní. To jsem nikdy nezažil, že by Valda dal něco zákeřní. Krátká, pravá 6, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 50. Levá 3, 300.
horizont, drž se vlevo, 70, brzda, pravá 3, utáhne, 60, levá 4, utáhne, horizont, pravá 6, 140. Slyším svoje jméno, ne, Valdo, to ne. Horizont, drž se vpravo, 120. Tady nikdo tvoje jméno nezmiňoval vůbec. Pravá 4, 180. Skok, drž se uprostřed, 150. Skok, 100. A jinak jako Valda umí vytvořit déšť v iRacingu i v dobách, kdy horizont, tam ještě nebyl, jo? Horizont, 120. Bacha na to. Skok, drž se vlevo, levá 6, 200. Skok, levá 5, dlouhá, 50, bacha, pravá 4, utáhne, 100. Nebudu si představit, jak budou teďko vypadat jeho šampíky, když už tam je déšť. Skok, 40, skok, 200. Skok, možná, 50, levá 3, plus, vyjeté koleje, uvnitř, 80. Pořádná kolej. Plný zmizel. Pravá 5, 70. Levá 2, 80. Brzda, pravá 2, 100. Skok, drž se uprostřed, 80. Brzda, levá 2, minus. Pravá 3, utáhne, 200. Pravá 4, utáhne, horizont, 100. Pravá 5, utáhne 3, 50. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Skok, 80. Levá 4, hodně dlouhá, utáhne, otevře, 150. Brzda, pravá 4, utáhne 2, pravá 5, 120, brzda, levá 2, plus 100, horizont, drž se vlevo, bacha, pravá 2, plus 40, levá 4, dlouhá, 50, skok, drž se uprostřed, pravá 5, utáhne, 60, horizont, 80, horizont, drž se uprostřed, 180, levá 3, dlouhá, pravá 5, 50, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 60, levá 4, 140, pravá 6, 100. Skok, možná, 150. Skok, skok, 100. Pravá 6. Skok, 150. Skok, linie, drž se vlevo, pravá 5, dlouhá, 140. Brzda, levá 2, dlouhá, utáhne. Rovně. Cíl. Dáme to ještě jednou. Je 8. místo. Za Falkem hned, ty brďo. Když vidím ty výsledky z těch RZ, který jsem jako opravdu odjel, tak mě docela mrzí, že jsem to na tom prvním legu jako rozšvihal, no. Protože si myslím, že bych mohl jako klidně atakovat první desítku. Jo, převodovka je na hodně teda, no. Ten karoserii si popravím.
Když už to nejede, tak ať to hezky vypadá, aspoň ne. Tři, dva, jedna, je tě 50. Levá 3, 200. Levá 5, dlouhá, váže přes horizont, do. Levá 4, neřeš. Pravá 5. Velký skok, pravá 6, utáhne 4, zúží, levá 4, do. Pravá 4. Přes horizont, brzda, levá 4, utáhne 3, 100. Levá 5, horizont, 100. Pravá 5, 120, vyjeté koleje. Levá 4, 70. Pravá 4, 80. Levá 4, do, přes horizont, 50. Horizont, pravá 4, dlouhá, z kopce, 250. Jo, Falko, asi máš pravdu, ale jak píše Radstar, no, furt lepší než to Volvo. Levá 3, horizont, drž se uprostřed, 70. Pravá 5, 50. Skok, drž se uprostřed, 80. Krátká, levá 3, 50. Horizont, drž se vlevo, pravá 3, utáhne, 100. Levá 4, 100. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 180. Levá 6, 450. Kope, 300. Mně nepřijde to auto tak strašný, mně přijde jako solidní 70. Výletní loď. Skok, drž se uprostřed, 140. Pravá 6, 250. Kope, lehká, krátká, levá 3, 180. Pravá 5, do, přes horizont, 120. Levá 4, utáhne. Krátká, pravá 4, 80. Krátká, levá 5, pravá 2, utáhne. Velké hrboli, 120. Horizont, drž se vpravo, 120. Kope, pravá 5, 30, do cíle. Cíl, dáme to ještě jednou. Hele, Dofíku, to máš jak se ženskýma, že jo? Někdo má radši blondýnu, někdo zrsku, někdo je spíš na boubelky. Víš jak? Tak to máš s těma autama stejný. Schumburg. Tak to jsem zvědavý, jestli to přežiju. To je hodně. Hodně velká výzva, tady ta RZ-ta. Hlavně ten vracáček tam levej. Na ten vždycky zapomenu. Kilometrů pekla. 3, 2, 1, jeď, 50, levá mírná, do, pravá 5, neřeš, 40, levá 4, který je Valdův panela. Levá 5, dlouhá, utáhne, 30, pravá 4, dlouhá, hodně utáhne, 100,
6, 30. To můžu zapomenout, protože já vím, že tam někde je, ale to kde přesně je, to mi dojde až ve chvíli, kdy jsem za ním. 60, levá mírná, přes horizont 80, pravá 4, řízní 50, levá 5, přes horizont 60, pravá 5, dlouhá 40, přes horizont do pravá 4, neřeš 50, levá 6, do pravá 6. Přes horizont 50, levý vracák, do pravá 4, do... A s tímhle autem je to dobrý, to ještě stačí to, to ještě stačí nahlásit, protože nejdu tak rychle. Levá 4, řízní 50, levá 4, stop. Drž se uprostřed, přes horizont 40, levá 5, 70, pravá 3, 80. Levá 6, 30. Levá 5, kope 30, pravá 6, levá mírná 40, pravá 5, řízní do levá 5, 80, levá 2, 140. A tohle to jsou ty těžký dvojky s těma levá 4, 60, stromama, pravá 5, nebezpečnýma. 50, ještě tam bude jedna, 5, tady 80, za chvíli někde. Přes horizont 40, levá 6, 50, pravá 2, 80. Jo, ne, to není ona. Teď? Pravá 2, kope, 140. Tak není ona. Tak já nevím. Levá 3, 50. Levá 4, zúží, do pravá 2, utáhne, 80. Jo, tohle je ona. A vždycky vylítnu do těch stromečků tam. Levá 5, nedám bacha. 40, levá 2, 50. Pravá mírná, 70. Pravá 4, 40. Levá 6, 40. Levá 6, 50. Pravá 5, 140. Levá 3, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne, 40. Levá 3, 180. Levá 5, 70. Levá mírná, 200. Pravá mírná, 160. Levá 2, pravá 2, levá 3, 100. Já ji nevytáhneš. Sorry, dropku, sorry. Levá 5, levý vracák, neřeš, na, most, 120. Pravá 2, 70. Levý vracák, neřeš, na, most, 70. Levá 6, do, pravá 2, drž se vlevo, 40. Levá 4, bych to malem byl vracáku. Hodně utáhne, levá 6, 30. Tam odlehčili jenom levá tak. Levá 6, 30, pravá 3, 60, pravá 4. Do, pravá 2, levý vracák, 80. Levá mírná, 30, pravá 6, dlouhá, hodně utáhne, do, pravá 2, neřeš, 30. Levý vracák, 30. Přes horizont, do. Pravá 2, neřeš, 30, levá 5, dlouhá, 70. Líp to chladí, no, výborně. Pojď to neuvařím. Pravá 6. Víte, že to umím dobře. Pravá 3 do levý vracák 80. Dáso.
Jsem se zapotil teď. Levá 3, 40, pravá 4, dlouhá, hodně utáhne, 30. Levá 4, dlouhá, utáhne, 180. Levá 4, 70. Levá 4, 40. Levá 6, 60. Pravá 5, 100. Pravá 3, 250. Levá 5, utáhne, 50. Pravá 5, neřeš, 60. Levá 6, utáhne, 40. Pravá 4, 180. Kope, do, levá 4, 30, levá 5, zúží, do, pravá 4, dlouhá, 70. Pravý vracák, 80. Pravá 5, dlouhá, 150. Levá 4, řízni, 120. Levá 3, řízni, 60. Levá mírná, 80. Levá 5, 150. Levá mírná, 180. Pravý vracák, dlouhá, 80. Pravá mírná, 100. Levá 6, 120. Levý vracák, 150. Pravý vracák, neřeš, 160. Levý vracák, 200. Pravý vracák, neřeš, 60. Levá 4, 70. Pravá 5, 40. Levá 2, na, most. Levá 2, řízni, 70. Pravá 4, 30. Levý vracák, 40. Pravý vracák, 100. A co ten Volda? Který je jeho ten panelák? Kde stojí? Pravá 3, neřeš. Ne, malej, já ho nevidím. 4, dlouhá, utáhne, 50. Pravá mírná, 100. Pravá 5, zúží, neřeš, 70. Pravá 5, zúží, neřeš, 30. Levý vracák, levá 4, 250. Ty krásu. Kdo pak mi to tu loupe perníček? No, přežil jsem to. Je Falko, díky moc, ty jsi fakt blázen. Ty snad za tu dnešní komedii ani nezasloužím. Levá 4, 250. Pravá 5. Cíl. No, a jsme v cíli. No, byl to spíš takový jako komediální výstup než rally, ale nevadí. No, každopádně. Teďko máme dojetýho Šneka. No, vidíš to, hele, Schumburg 9. místo. Schumburg 9. místo, to není špatný.
Ale celkově to samozřejmě bude horší. A my si dáme teda shake. Já akurát ty na chviličku odskočím, protože tady to pití jakože litru najednou mě trošku naplnilo, takže mi dejte tak jako minutku a já se hned vrátím a rozjedeme potom ten shake ještě.